Magdalena Pontučková nakonec titul v Jablonci neslaví. Magdaleno, jaké bylo to finále proti Rusce Kanové? No, tak vzhledem k tomu, že byli to druhý finále v řadě a druhé místo, tak jsem zklamaná hodně. Vlastně Ruska Kanová včera vyřadila i vaši sestru, tak co vám řekla sestra včera po tom zápase? Tak sestra mi neříkala nic, já jsem ten zápas viděla pár gemů, takže... Ale jako věděla jsem, co mám tak hrát zhruba, ale... Nevím, začátek byl špatný a potom... Nevím, byly tam hrozný možnosti. V prvním setu se vám podařil skvělý comeback, koncovka nicméně nevyšla, co vlastně rozhodovalo? No, to nevyšlo úplně stejně jako minulý finále a tam... Po 4-4, 30-0, to jsem nezvládla a potom jsem nezvládla ty koncovky, no dneska mě tam, i ty v tom druhém setu jsem měla pořád 40-0 a 4-5, jsem nezvládala dneska. Mezi setama proběhla taková kuriozní situace, kdy na vás, nebo těsně vedle vás spadnul Empire, tak rozhodilo vás to třeba no, nějak? No, to mě teda rozhodilo, protože mě to spadlo na nohu, takže to bylo super. To jsem jako, nevím, pak jsem se z toho jako sbírala celý set, dá se říct, takže dobrý, no. Setkal jste se s něčím podobným na okruhu? Tak jako, že Empire padají to, ale ne na mě, takže to bylo takový poprvý, no. V tom druhém setu, kde se to definitivně zlomilo? No, od začátku jsem tam asi prohrávala, ale já jsem tam měla hrozný šanci, já jsem měla prostě pořád 37 a 45, to jsem nezvládla a tam ke konci vlastně už 4-1, už to bylo špatný. Přestože to dneska nevyšlo, tak ta sezóna se zatím vyvíjí fantasticky už třetí finále, tak jak to hodnotíte prozatím? No, tak jak říkám, já úplně nesnáším druhé místo, takže asi tak bych to řekla. No. Tak Magdo, díky. Děkuju.